ever since the Sauber of Felipe Massa passed Jenson Button into Turn 1 at the very first Chinese Grand Prix in 2004, Shanghai has consistently provided close racing and extraordinary memories. It's where Lewis Hamilton effectively lost the title in his rookie year, and it's where Nico Rosberg claimed Mercedes' first win of the modern era in 2012. Shanghai International Circuit then, a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests a driver's patience, and the flat, open to the elements location, tests their skill in a crosswind. Two DRS zones will assist passing, and overtaking is available into turn 1, and of course down the kilometre-long back straight into the hairpin at turn 14. Joining me once again to take you through this race is the effervescent Anthony Davidson, and I'm very much looking forward to it getting underway. You raced here, of course, didn't you, back in your Super Aguri days in that infamous Chinese Grand Prix of 2007? Yeah, that's right. I didn't last that long though, unfortunately. Qualifying had gone pretty well, but my brakes failed quite early in the race, around lap 10 or 11, something like that. And of course, back in 2004, I was the very first Formula One driver to complete a lap of this circuit. Just thought I'd mention that for you, Crofty, you like a good stat. It's a fairly tough circuit on the brakes here though, you know, it's that long back straight down into turn 14, and then you got turns 6 and 11, they're quite heavy as well. On top of that, managing your front tyre wear is always a challenge around here, so there's a lot to keep in mind during the Grand Prix. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Hamilton, Esteban Ocon, and Verstappen, Bottas, Perez, Magnussen, and Nico Hülkenberg, Stroll, Sainz, Fernando Alonso, and Sorokin, Grosjean, Leclerc, Pierre Gasly, and a McLaren. Hartley and Marcus Ericsson rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem F-Decision 71 a dneska vás vítám u čerstvého závodu čtvrté sezony mé kariéry. Takže F1 2018, kde se nacházíme v čínské Šanghaji. Kvalifikace, tehnici se mi docela zažilo, ale kvalifikace to už bylo úplně něco jinýho. Kvalifikace dopadla úplně jinak, se mi vidí dá až 18 nejrychlejší. Všechno se to obešlo bez penalizací. No a zaspal jsem zase. A kolize s Ericssonem, nekle. Urvá se křídlo, no. Tak, dáme restart. Zase. Černo, Charles, kde to mi bylo znamená prostě vedle mě pět pasli. Herkord, vrazil jsem do Leclerca. Teď už máme čtvrtý restart, ne?
epizody ze zdařilo se hledat tady tráva a smyk. No, už jde rozdávají kolem na kolo, pěn tak si a Charles Leclerc. Dear God. Máme se dostat taky tuto lůza, ale posunul se v té plný pomalce, takže se na 14. místo. Tady musí říct Alonza, dějškem, teď vnitřek. A jsem tam. Teď kilometr dlouhá rovinka. Žijím si zatím 13. místo. A... Daniel Ricciardo si upevnil vedení v závodě. Velmi pit window a budu na softech. Došlo vzadu ke kontaktu. Je tady nějaký úlomky. No, můj bývalý týmový kolega Lance Stroll. No jo, no jo, a za mnou se do toho Carlos Sainz! Já to tady zkusím vrátit. Ale skončilo to urvaným křídlem. Takže jsem se ještě před Penze. A Carlos Sainz se dostáčí. A virtuální safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Understood, stopping this lap. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags.
Vyklání se tady skončil a já zajedu na konci tohle kola do boxu, zkusím to opět jako obvykle zajedu do boxu okolo dřív. Tady získáváme energie, dopadarky. Tak. Go now. Je to 373. That was our last stop. No more scheduled pit stops. A už jsem žlutý otočený pneumatik, ale problém! Něco se stalo čestně přede mnou, Ericsson Sainz Hartley. Potom je šli Hartley tady bojoval s Charlesem Leclerkem. Co se stalo? Žádný defekt, ale zkus vypadá na technický problém. A vy má zkušení nějaké technické problémy. Yellow flag. A odstupuje. Tady je vidět jeho Toro Rosso. Okay, clear. No, uvidíme si, když se zastávka v boxech, byl vůbec dobrý nápad nebo ne? Tak tak první jestli skutečně v boxech. No jsme se tady tohle tu poslední pomalou zatáčku. Uvidíme jestli co mě tohle to všechno bude stát. Jsem těsně za PDZem a před letem stromem. Takže se sám pokusil drkat a... Ty jsi dostal před Sergio Pérez. To vidím, Jeffe. To je skutečně další, jestli zajížejí do boxů. Mezi nimi i můj týmový kolega Fernando Alonso. Takže Pestem vás kopne za něčí do! Sakra práce. Kopne za ní křídlo, já jdu do defenzivy. Takže si tupli. A
na brzdy, chce se brzdy hodně tvrdě. Byl jsem se hodně za kolizi s Perezem. A Perez do mě vlazil a já se tady s týlem Daniela Kvyata dostávám před Maxe Verstappena. Teďka nesílám nic přepínat, absolutně nic. Tak je před Kevinem Magnusena. Teďko tak s Kevinem Magnusenem využiju toho Max Verstappen. Mám prostě se vrací přes Verstappena? Otázka? Ano! Přece mě před Verstappenem. Tady zároveň voda se dvě celíčí 10 sekundy. Mohl jsem je ale ode mě daleko, ale dotáhl se na mě, žádný vtažiny. Zafastujeme dvě růžové Force India, Sergio Pérez a Esteban Ocon. Teď se budu muset vysvětlit na Bottase a stal se u Magnusena. Co dokážu získat. Ale že ne. Proč jim se nový? Ještě nemám jisté to šesté místo, na kterém teď aktuálně jsem. A chyba! Udělal jsem chybu a ty vymoci se dostává přede mě. Budete muset opět poslat prudě na brzdy. Je to časný? Páni zapojíte z Magusera a... Lidás dojel za Max Verstappen.
taky tam sektor PS, Esteban Ocon a tak dále. Podívejte se tu cvačenici za mnou! Protože já si teďka asi musím vysvět na Valtteri Bottase. Mercedes začít na čtvrtém pátém místě. Na to, jak ta jejich sezóna začala a jaké auto mají. Oni se vždycky dokážou prezentovat velice dobře. Závod už ale něco jiného. Cože? Ale to vydrží, Jeffe, to vydrží. A asi si zapnu ERS-ko na high, protože mě Marko se dotahuje. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. A Perez má zase nějaké technické problémy. Tak a safety car, reálný safety car. Budem je kolize mezi mnou a Alconem a tady vyjíždí Bert Mylander. Toho oběd. Safety car is waiting for the leader. You may overtake it. Overtake the safety car. Tam já už ho dávno přijde. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Přečím palivo. Já jsem medium, protože i na medium získávám baterii. Palivo na pit call. Ale to safety car, tak. Tak.
done, man. Tak si tu pitku už konečně dojel, na čele Daniel Ricciardo, druhý Max Verstappen, Sebastian Vettel, třetí Kimi Räikkönen, čtvrtý Lewis pátý Valtteri Bottas. A všechno se nám schyluje k jednomu dvoukolovému sprintu. Jsem příliš nalepený na Bottasovi. Let's catch up to the field a bit. We're dropping too far back. Remember that we need to stay within 10 car lengths of the next car. Pak se zpátky přede mě má tady. Si teďka zajde do boxu a Daniel Ricciardo bude určovat tempo. Safety car in this lap. Safety je to tady. In this lap. Let's make sure those tires are up to temperature and remember there is no overtaking until the first safety car line. Stay in position until the green flags. Já ty pneumatiky. Tak, poslední tážka a teď už pořádně šlápl na pedál. Až do konce závodu nechám vládnout ty spaliva. A chci požádat šesté místo, čestně nalepený na Valtterim Bottase, za Valtterim Bottasem. To jsem, myslím, podjel, ne, spíš Bottas podjel mě. Na poslední místě bohužel můj týmový kolega Fernando Alonso. Poslední kolo závodu. A Magnussen se dotahuje. Udělal jsem chybu, ale vrátil se před Kevinem Magnussena. Good job, nice overtake.
A myslíš, že se účastní nic není, Daniel Ricciardo si jde pro vítězství, i když Sebastian Vettel se na něj trochu natahuje. Stejně jako se Vettel se natahuje na mě. Ricciardo si udržel první místo. Dva fora na sobých vítězů. Oba mezi se na bodech a okay, pick up rubber and bring it home. Šesté místo. Yes! It was a magnificent race and a drive right out of the top draw to take the win for Red Bull today. A tady. And I have to wonder Daniel Ricciardo vítěz závodu. Set them apart from the competition here. Well, they played the safety car to absolute perfection. There are so many factors to worry about once the race is neutralized. Kdyby kolize mezi mnou a Okonem, tak by se to už dělalo v klidu. A tady jsem šel já na šestém místě. S 18. místa! And I can see now, the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula 1. And that's another winner heading back to Milton Keynes. Tady široký úsměv. Máme od Daniela Ricciarda. Čtvrtý Hamilton, pátý Bottas. Je to šesté místo, sedmý nakonec Lance Stroll, osmý Max Verstappen, Kevin Magnussen, spadne deváté místo, kvůli penalizaci. Pěti sekund. A jeden bod bude Pierre se mimo body. Perez, Sirkin, Hulkenberg, Grosjean, Sainz, Leclerc, Ericsson, Ocon, Alonso. A Brandon Hartley jako jediný nedojel. There was also a strong showing from the Mercedes team today as they make their way up the standings. Tak ukažte, jak... After all this drama, you'd be mad not to join us for the next race. We hope to see you then. A... Kevin Magnussen dostal se mnou kolizi. Do... penalizaci za kolizi se mnou. To bylo za safety carem. Ale nevypadl mimo body. Za což je myslím Kevin Magnussen rád. Good day today. Tell us about it from your perspective. Okay. Já se řeknu. Did you struggle to get through all that traffic today? Lepší grip. Začal se tvrdě, jak jsem mohl. Když, jo, počil jsem šasí. To taky potřebujeme. It was more like Dodgems than Formula 1 today, wasn't it? Nechci komentovat, nechci nikoho nasrat. Well, thanks anyway. Máme za sebou třetí závod čtvrté sezony a já si myslím, že se s vámi pro to chvíli rozloučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasedanu.
tedy ještě ne, že... Tady podíváme na zisk vývojových bodů. That's a great result. You did really well. Mám dvě pozvánkové události. Že ty jsou zase pořád to samý, pořád dokola. Tak. Tak ještě tady to. Chceš ještě sem? Na Bardboard? Ne, ne, Jeffrey, já si asi nejdřív uvolním. Nebo počkej. Tady by už mělo být za chvíli hotový. A do noci si doufám můžeme dostat. Teďka co? Díky moc. Slyším, máme tady. Už ho investuji to, teď neuvidíte. Teď to ukončí. Tak teď už 100% nasledanou.